Takže nazdar lidi, dneska tady hrajeme Murder Mystery. A už se vybíráme plán, nebo už jdeme hrát? Já nevím, jakože, je to divný, no. Hele, už se vybírá mapa, třeba vyberu tuhle office. Tak tuhle, to je hospital. 3. Já jsem v 3. Já tady pustím Aishu. Kámo, už tady letím 5 hodin. Já potřebuji na jiný server. Takže lidi, jsem na novém serveru. Teďka chci spíš povídat si, jsme si asi shrali, že? Jo, a o čem, že jo? No, takže za chvilku se jdeme vybírat mapu, ale jakože nevím jakou se bude vybírat. Kamo, proč? Tak třeba hrát Ježiši, jak se tam dostal? Můžeš za tebou to rozbít? On se do televize, no to je normální, není. ale že to je jenom 4 Aká není. Ježiš, já jsem se tady lekli tak někdo dá. aby to bylo zítra. Je, to je za malýho. Kyďocha. Co to může být? Jaká, ten nějaký balar. A kdy už se bude vybírat mapa? Co to je za jméno? Ajan. Já vyberu tohle, to je nejlepší mapa normálně. 20. no, takže to je za 3 dny. OK. Vybrala se mapa. Vybrala se mapa. OK. Vybrala se nejlepší mapa. Vybrala se nejlepší mapa. Vybrala se nejlepší mapa. Jsem Innocent. Teď mluvu mluvit normálně, už mi fakt kvůli tomu hlasu bolí v krku. Normálně. GG. Záchod. I'm paper. OK. Bum. Tady Ajan. A to fakt nechápu. Co to je za jméno, sakra? Já fakt nechápu, co to je za jméno, ale jinak doufám, že to dám. Nevím, kde je Murder. Kde je Murder? Tady ten, ne? Tak to není, ale. Já nevím, kde je Murder. Teď já kouknu do chatu. Tam mi nepíše, kde je Murder. Tak co to je? Oni mi už neporadili. Takže jakože fakt nevím. Nezapomeňte dát like a odběr na tohle video. A dát na ten zvoneček, protože už se blížíme jako... Jo. To je... Kámo, já jsem někoho slyšel, kde mi někoho zabil. Já mám 40 coinů full. Ríša tvrdý i to. On to někoho zabil. Brosky, takže to je tady ten malý kydoch. Kydošu. Kydoš! V klidu kydoš! Nech to kydoši! Takže... Tady ta typka. Slám, proč zpátky? Týpek. Wow! Lidi, myslím si, že tady to bude pro dnešek všechno, no. Lidi, nezapomeňte dát like a odběr a čus!